Je 6 minut po 9. hodině, v kavárně vítám dokumentaristku a také členku Americké akademie filmového umění a věd, paní Helenu Třeštíkovou. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Četla jsem, že máte hezký zvyk, že si na přelomu každého roku sepíšete ty plusy a mínusy, což asi někteří z nás děláme běžně, ale vy o nich pak v rodině diskutujete. Ano, to je takový zvyk, už to trvá docela dost let, že se sejdeme, teda můj muž, já a naše děti, dvě. Děkujeme. A každej povídá o tom, co v tom roce se mu událo dobrýho, špatného, a pak to končí takovýma výhledama a předsevzetím. A jak dlouho to trvá? Takový 2-3 hodiny. To je jako, ono se nejdřív každej přednese svoji zprávu, pak se o tom diskutuje. Takže máte v podstatě zprávu o stavu Unie. Jo? Přesně tak. A diskutuje se i v tom kritickém slova smyslu? Jo, tam jako jsou všichni velmi otevřený a kritičtí, a tak je to takový jako vlastně hrozně zajímavý, protože se člověk dozví věci, o kterých se během roku moc nemluví, a tak to je vlastně úkolem a smyslem tohohle setkání. No. A za co vás rodina pochválila za ten uplynulý rok? No, ono se moc nechválí, ono se spíš kritizuje. A můj syn mi řekl, že jsem nesnesitelně pozitivní a že to nemůže vydejchat. To znám. No, takže to je taky povzbuzující. No a to ano, a děláte s tím něco? No tak. Jakože se třeba mírníte svůj optimismus před dětmi nebo něco takového? No tak já se snažím, ale nějak to nepomáhá, pořád je to stejně hrozný. A může se stát, že když u Třeštíků někdo přednese svá předsevzetí do roku dalšího a řekne, tak teď dělám na tohle, tohle bych ještě rád a tak dále, že někdo z té rodiny se vstyčí a řekne, no to ale blbost. No tak se to tak jako různě komentuje, ale tak ono předsevzetí by se nemělo jako úplně, protože to jsou jako kladná předsevzetí, to by se nemělo zpochybňovat, že jo. Takže to spíš se jako tak tiše přitakává a člověk si říká, no tak uvidíme. A možná rodina říká, maminka toho má jako každý rok hodně, uvidíme ji vůbec? No, to myslím, že nijak netrápí, že by mě neviděli. Ale já, když jsem se podívala na tu vaši filmografii, tak jsem si položila otázku, jak je možné tohle za jeden lidský život stihnout. A říkala jsem si, jestli jsou nějaké chvíle, kdy nepracujete. Jo, to určitě. Tak dělám to už dost dlouho, je to moje práce. Ono, akorát, že to je tak jako viditelný, že ty tituly jsou nějak seskládaný, ale jinak, já nevím, chirurgové nemají seznam svých operací a kdyby ho měli, tak si taky budete říkat, jak je tohle možný, že jo. Ale možná bych ještě neopouštěla to téma, o kterém jsme spolu mluvili, vašeho rodinného zvyku. Vy jste říkala, že jste za ten uplynulý rok měla 3 zásadní věci, které jste chtěla sdílet s rodinou. Které to byly? No, těch věcí bylo samozřejmě víc, ale byly 3 věci, které označuju za kuriózní. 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 Ve smyslu nečekaný, takový to, co člověka v životě nenapadne, že by se mu mohlo přihodit, a ono se to přihodí. Tak jedno z nich bylo uvedení filmu o Miloši Formanovi v Cannes a Červený koberec. To by mě v životě nenapadlo, že Cannes, když jsem si tak lepila jako dítě do sešitu filmové hvězdy v Cannes, tak že se tam takhle jednou odstnu, to by mě nenapadlo, tak to byla jedna kuriozní věc. Druhá kuriozní věc bylo, že jsem byla vyzvána, abych promluvila na nějakém takovém setkání občanů na Václavském náměstí. Ano. Tak to by mě taky v životě nenapadlo, že budu něco jako táborový řečník, protože k tomu jsem nikdy neinklinoval, a stát před tím plným Václavákem, to bylo zajímavé. Já jsem bydlela na Václaváku dlouhá léta, takže ještě to zvlášť pro mě. No a třetí kuriozní věc byl návrh stát se členkou Americké filmové akademie, protože to by mě taky v životě nenapadlo, protože jsem nějak žila v domnění, že tam jsou pouze američtí filmaři, případně držitelé Oscarů a nominovaní na Oscary. A tak to mě zaskočilo. Patrala jsem potom, jak se to přihodí, tak prý je to, když vás minimálně 2 členové této akademie navrhnou.
A víte, kdo vás navrhl? No nevím právě. Já znám jedinýho, a to je Jan Svěrák, a toho jsem se zeptala a ten řekl, že to nebyl. No tak jestli by vám ti ostatní taky neřekli, já jsem to nebyl, protože já jsem se dívala. Miloš Forman, ten už toho určitě být nemohl. Jiří Menzel, Teodor Pištěk. No, právě ono, to musel být někdo nečeskej. Ale nevím, no nevím. A tak jsem říkala, že asi potom pátrat nebudu a budu se divit, co to všecko přináší. Dosadili vás nepochybně do té sekce dokumentaristů? No, ono je to tak, že se stanete tou členkou. A to vám přijde průkaz, nebo vám přijde jo, nějaké... Jo, taková kartička, taková krásná kartička. Krásná, nebo je to plastový průkaz jako no, věrnostní program? Ano, je to, tak to vypadá. A je to kartička, která vás opravňuje chodit do kina v Los Angeles a v New Yorku na projekce filmu. Máte to tady? No nemám, je to jsem se nevzala. Ale já ji jako úplně pořád sebou nenosím, že jo. K čemu by vám byla, ale kdyby náhodou. No, ale tak jsem ji zatím teda nevyužila jako vstup na ty projekce, ale stále to je součástí toho členství, že vám stále chodí jako anonce, kdy to právě je projekce čeho teda v New Yorku, v Los Angeles, případně v Londýně. No a takže můžete jako hlasovat ve všech kategoriích, ale já jsem se rozhodla, že, a to jsem teda oznámila, že bych se účastnila pouze dokumentaristické sekce, protože to je můj obor a to mě zajímá a ono je to teda náročnější, než jsem si představovala, protože mě teda přijde do počítače link na ty filmy. Kolik jich bylo letos? 140. 140 celovečerních dokumentárních filmů, přičemž ta dílka je tak hodina a půl až dvě, někdy i déle. No a oni, jako ono to vlastně technicky není možný všecko zhlídnout. Skouknout. Fakt to není, opřed na to jsou asi dva měsíce. Můžete mi říct, jak vypadal váš poctivý, protože vy jste nesmírně důsledná, první pokus zhodnotit 140 filmů. No, oni rovnou napíšou, že by bylo fajn, kdybyste viděla aspoň 15%. Mm-hmm. Tak já jsem jich nakonec zkoukla asi 30-40. Něco jsem viděla z toho, protože jsem se pohybovala v průběhu roku na nějakých festivalech, tak něco jsem viděla a něco jsem teda si doplňovala. Ale je to opravdu strašně náročný, protože já jsem přitom ještě měla nějakou svoji práci, takže to není jako, že od rána do večera tomu můžete věnovat. A taky není možný prostě jeden za druhým, protože to je docela silná emoční dávka, každý ten film. A takže mezi tím se je třeba dělat nějaký pauzy a tak jsem si to tak jako různě dávkovala. Ale samozřejmě to byl strašně zajímavý zážitek, protože si člověk udělá představu o tý světový dokumentární produkci, a tak jsem hrozně ráda. No. Je intenzivní, ale zajímavý. Hmm. Můžete mi říct, jako členka Akademie, pro koho jste letos hlasovala, nebo je to tajné? No, můžu to říct, ale to víte, ty dokumenty nejsou tak obecně známý, ale já jsem hlasovala pro makedonský film Země medu, protože mi přišlo, že je to jako nenápadný film, sleduje vlastně takovou starou ženu v makedonských horách, která se zabývá pěstování včel. No a v tom tam vtrhne taková nějaká invazivní turecká rodina do té netknuté přírody a vlastně to tam tak jako začne trošku destruovat. Je to taková metafora civilizace, jak jako něco funguje léta letoucí a najednou vpád hrubý, necitlivý civilizace, protože jsou to takový jako opravdu například k zvířatům velmi necitliví lidé, tak to mně přišlo, že je to vlastně hrozně zajímavý. Ono těch filmů, hodně těch filmů se týká samozřejmě takových jako světových konfliktů, Sýrie, to je hodně tam zastoupený téma a tam byly teda některé úžasné filmy. Ale mě, já jak mám ráda takový to kronikářství ve své zemi, tak jsem si říkala, že teda jako bych nominovala, nebo že dávám přednost tomuhle filmu a zajímavý je, že on ten film, Honey Land se to jmenuje. On je v nominacích.
A on je v nominacích i na, kromě kategorie dokumentu, i zahraniční film, takže to je taková kuriozita, že je vlastně nominovaný ve dvou kategoriích, ale je to dokument. Pořád jsme u filmů, které Helena letos hodnotila. Co hrané filmy? No, já jsem se do sekce hraných filmů nezapojila, protože na to už bych neměla čas a kapacitu mentální. Mě jde o to, jestli by vás to vůbec zajímalo. Když se podíváte na tu masovou produkci, zejména hollywoodskou, jestli prostě to je relevantní pro vás. Jako divák se občas na něco podívám, ale ten dokument, to je můj obor, tam mě to zajímá vlastně stoprocentně, když to ty hrané filmy, tak to je takový jako trošku, samozřejmě mě to zajímá, zajímá mě, kam se kinematografie sune, jako obecně, co funguje, co nefunguje, to všechno mě zajímá, ale nedokážu si představit, že bych o tom rozhodovala jako se stoprocentní znalostí, to prostě nedokážu. No. Řekněte mi, jaké to je na červeném koberci v Cannes. Já jsem nikdy po červeném koberci, teda normálně po nějakém červeném koberci jsem určitě šla, ale... Jo, no tak vám řeknu předem, jak musíte být oblečená. Určitý typ botů. Bot se ne... No, jako nemůžete mít třeba nějaký... Jako žena nemůže mít otevřené boty, jo. Musí být jako nějaký jako sandály třeba, to ne... Ani sandály na vysokém podpatku nemůžu mít. To nevím, no, tak já jsem si radši vzala zavřené boty a dál jsem nepátrala. Takže takhle vás tam jako, to, no pak přijede auto, nasadí vás do takové kolony aut, která se pomalu sune, pak vás, to tam organizuje takový štáb lidí, pak vás z toho auta jako vyndají, pak se tam posunujete. Lilo, jak z konve. Takže prostě účes v háji, že jo, peklo. A no pak jako tu a tam někdo bojuje s nějakým deštníkem, kterým vám se snaží vypíchnout v oko. No takže prostě takový jako zajímavý, potom teda se přejde opravdu na ten červený koberec, kde už snad je nějaká střížka. No a tam z obou stran jsou šílený davy fotografů, který... Jako, a teď vám říká, jako teď se otočte napravo, teď se otočte nalevo a hlásej vaše jména. A, ale jako upřímně řečeno, oni ty fotografové jako úplně, že by čekali na nějaký dokumentaristy z Česka, oni samozřejmě čekají spíš na takový ty vyhlášený hvězdy, ale fotěj taky, fotěj, bleská to všechno, tak se tam tak jako sunete. A víte, jak se jako u toho máte tvářit třeba, nebo co máte dělat s rukama, nebo? No to víte, že ne, no, jo, musíte mít kabelku, a ta nesmí být přes rameno, takže jsem si koupila taký psaníčko, který držím v ruce. No tohle, no to absolutně vyloučeno, to musí být jako dámská kabelka. Lucie tady ukazuje takovou brašnu, no svůj... to... No to by vás tam vůbec nepustil. Aha. Prostě psaníčko v ruce, takže v jedné ruce máte psaníčko, tím ta jedna ruka je zaměstnaná a tou druhou tak jako... Děláte takový nejistý pohyby, protože to člověk jako úplně... Helejte, já jsem byla na různých festivalech dokumentů, který jsou takový jako přirozený a takový jako user-friendly, než to tohleto, to je opravdu taková jako... Velká sláva, která až trošku děsí, tak aby byla upřímná. Já si říkám, jak by se vám žilo ve světě, který se neustále na něco hraje, ale možná je to otázka pro druhou část našeho rozhovoru. Jo, ale to já myslím, že ten svět dokumentu je fakt jiný a pokud se v něm člověk pohybuje, tak jako se necítí ohrožený. Oscary už máme teda dopovídané, velkou slávu na červeném koberci v Cannes asi taky, ale možná mi tam zbyla ta otázka, jestli si umíte představit, že byste nebyla součástí toho dokumentárního světa, ale toho světa těch hraných filmů. Ne. Já jsem se rozhodla pro dokument úplně dobrovolně a s radostí a vím, že hraný film vůbec není moje parketa, nikdy bych to dělat nechtěla, neuměla. A svět hraného filmu pozoruju samozřejmě se zájmem, ale
Není to můj svět, to je jistý. Ale do světa hraného filmu jste musela trochu vniknout, když jste dělala dokument Forman versus Forman. No to jo, ale stále z té pozice dokumentaristy a tak to byl takový střihový film, že jsme nic netočili, bohužel pan Forman v době, kdy jsme začali, ještě žil a vůbec nechtěl být natáčený, což jsem chápala, necítil se dobře. Takže my jsme pracovali s množstvím archivních materiálů z dokumentů, které o něm byly natočeny a z jeho filmu. Měli jsme asi 100 položek různých, jako ze kterých se to skládalo, což je hodně. A byla to strašně zajímavá práce. Přes člověk zabývá někým, kdo koho má rád a koho obdivuje. Bohužel Miloš Forman v průběhu toho, co my jsme na tom filmu dělali, umřel, takže už to pak neviděl. Tak vždycky si říkám, doufejme, že snad by se mu to líbilo a celou dobu jsem si říkala udělat blbej film o Miloši Formanovi, to by bylo neodpustitelné. Takže jsme hrozně s kolegou Jakubem Hejno, který je stříhač a zároveň vlastně tady byl spolurežisér, jsme na tom opravdu pracovali hodně dlouho, hodně intenzivně. Ten tvar jsme různě měnili podle toho, jak třeba ještě v průběhu doby docházely nějaké další dokumenty, se k nám dostávaly a měnili trošku ten tvar. Bylo to intenzivní a krásné. Když si uvědomím vaše časozběry a to, jak k ním přistupujete, tak pořád mám před očima zlatou větu. Natáčím okamžiky nebo střípky pravdy a potom je skládám dohromady. V případě Miloše Formana si myslím, že se jedná o pravdu od začátku až do konce, tak jak člověk skládá dohromady takovýhle film? No tak já jsem si samozřejmě nastudovala jeho život, jeho příběh, jeho života a pak jsme z těch archivů hledali ty pasáže, který je při té chronologicky vyprávěný příběh života, kdy on o tom vypráví a vždycky jsme brali to, kde o tom mluví nejlíp, nejzajímavějíc a myslím si, že on to byl takový člověk, který vůbec neměl potřebu něco nějak skrývat, že prostě tam přiznává prostě hrozný propady, třeba po prvním filmu v Americe, Taking Off, který byl propadák, to on řekne propadák, tak prostě jeho živoření v hotelu Chelsea, kdy fakt nevěděl, z čeho bude žít a tak jako různě chodil po ulicích a když tam byly nějaký takový, jak u nějakých stánkách se nabízí nějaký ochutnávky zboží, který byste si pak měli koupit, tak z těch ochutnávek žil jednu dobu. No a to všecko prostě přizná, byl úplně v háji, všecko přizná, čili myslím si, že to byl člověk, který byl velmi otevřený. Přesto určitě jste na to narazila, máme všichni své příběhy, které už vyprávíme v průběhu života tak často, že si je zjednodušíme na takový archetyp a vlastně už z toho archetypu nedokážeme vyskočit, protože naše paměť už vlastně nás dál nepustí. No jasně, to je. Vy máte deníky, takže tam se můžete vrátit. Jasně, to je, já si můžu tu pravdu tý chvíle připomenout z těch deníků. Ale pardon, já se ještě vrátím právě k tomu Formanovi. To znamená, vy jste třeba 20krát slyšela stejnou historku v těch filmech. Ano, přesně tak. A vybrali jsme tu, kde to říká nejlíp. Nebo nejzajímavějíc. On třeba, jenom takový krátký příklad, on v různých filmech vypráví o tom, že je z malého městečka Čáslav. Ale ve filmu, který s ním v roce 85 udělal Jaromil Jereš pro německou televizi, tak on tady toto říká tak, že stojí ve svém bytě nad Central Parkem a vyjde na balkon a říká, to město, moje rodné, mělo asi tolik obyvatel, kolik se vejde tamhle do toho mrakodrapu a ukáže na mrakodrap tam jako naproti. A najednou to jako vlastně ohromně ožije, protože to je živý, on to říká, nesedí někde v židli, ale prostě říká to a teď mu přidá i ten for, prostě tolik obyvatel, co tamhle ten mrakodrap. Co tamhle v tom domě. No. Vy jste říkala, že je vám líto, že pan režisér Forman ten film už neviděl. Kdo ho ale viděl, protože ho vidět musel, jehož hlas je taky ve filmu, je jeho syn Petr. No. Co tak, na to říká? Ale tak Formanovi to viděli všichni, i žena Martina, i bývalá žena Věra Křesadlová, i oba synové. A tak jako říkali, že jo. Jako neměli výhrady, no. Tak no, jako to víte, to jsem se bála hodně a
tak to, že byli jako tak příznivě tomu naladění nejenom v začátku, ale i když to viděli, tak to mě hrozně potěšilo. Já se ještě vrátím ale k tomu světu, do kterého se asi tak normálně nikdo z nás nepodívá. Jak jste mluvila o tom červeném koberci, jo? Mě by zajímalo, co jste si myslela, když jste seděla v tom autě. Sama? Byla jste tam sama? Ne. Tam je řidič a byla jsem tam s kolegou Jakubem Hejnou, jo. Který spolurežisér. A producentka Kateřina Černá tam s náma byla. A no tak... Ne, jenom kdyby tam člověk seděl sám, tak by se mu asi honilo hlavou lecos. No tak jako ono se nám honilo, i když jsme tam byli tři. Protože jsme mlčeli, koukali jsme se okolo, tam samozřejmě ty limuzíny jedou davem lidí, který tam jako do nich nakukujou a tak. No je to takový ten opravdu velký svět, jo. Komentovali jste to nějak? Kdo byl nejvtipnější? No, já myslím, že se nám ani vtipu moc nedostávalo. My jsme byli takový trošku jako zakřiknutý. A pak se nám líbilo, protože on tam s náma byl ředitel Národního filmového archivu Michal Bregant, protože se tam po našem filmu promítaly restaurované lásky, jedný plavovlásky, takže pan Bregant byl součástí naší jako té skupinky a toho jmenovali Michael Bregant. Tak to se nám líbilo. Já jsem byla Elena Treštíková a Jakub Hejna byl Jakub Hešna. Mohl být taky Jacob, že? Takže. Tak. Co jste si zapsala do svého deníku? Deníky si pořád píšete? Jo, a já je nepíšu úplně každý den. Na tohle teď já bych to si napsala. Píšu, no, já teď si úplně neuvědomuju, ale ten zásadní pocit byl, že se ve světě dokumentu cítím líp, než ve světě velkého filmu, tak asi. Že ten dokument je fakt jako moje volba a tam jsem doma. Mě baví ty deníky, protože vy jste říkala, že vlastně to, že si je píšete, vám svým způsobem pomáhá v tom, co posléze děláte v té dokumentární tvorbě. Jak? Ve stručnějším pojmenování? No to taky, ale tak hlavně tam je podstatný to, že když o něčem vyprávíte zpětně, tak už je to deformovaný tím, co víte, co se třeba pak stalo. Zatímco opravdu ten deník je pravda té chvíle, té konkrétní chvíle. A už když si to tam zapíšete a pak za rok byste chtěla to vidět nějak jinak, tak ten deník vás utvrdí v tom, že v tu chvíli ta pravda byla takováhle. A je to pravda té chvíle, protože spousta lidí... Já jsem četla mnoho deníků a některé jsou docela stylizované. No, tak to je samozřejmě otázka, jako jak kdo ho píše, tak já mluvím o takových těch absolutně pravdivých denících, který člověk píše sám pro sebe, nikoliv jako pro případnou publikaci. Protože ta stylizace, myslím, že je možná případ té druhé varianty. Bavili jsme se o tom, že hledáte střípky pravdy. Jak se vám žije ve světě, který po střípkách pravdy často šlape a zajímají ho spíš ty odrazy velkých zrcadel? No tak to víte, jako člověk se tím chvíli baví, chvíli vás to příšerně naštve, říkáte si, je tohle to možný vůbec, ale tak asi to nějak bylo vždycky, jako já to nějak jsem schopná vydejchat. Nechci nikam emigrovat, nechci udělat žádný velký činy, nechci spáchat sebevraždu skokem z nějaký velký vejšky, nic, prostě žiju. Vy v těch filmech svých sledujete malé dějiny. Jak vidíte ty velké? No tak to je samozřejmě součást těch malých dějin a samozřejmě je ovlivňují, čili vlastně se do těch filmů mých teda drobných příběhů někdy ty velké dějiny dostanou. Třeba tím, že někde na obrazovce televizní běží nějaký aktuální současný děj, nebo že ty lidi se něčeho účastní, dejme tomu třeba nějaký demonstrace nebo tak, ale to není úplně běžný, spíš
mým záměrem je opravdu zachytit tu všednodennost, protože ono ty velké dějiny, ty zachycuje miliony reportérů, zpravodajů, filmařů. A mně se vždycky líbily, když jsem ještě studovala na FAMU a pouštěli jsme si takové jako různé archivní filmy, tak samozřejmě těch filmů z těch zachycujících právě ty velké děje, těch bylo většina. A občas se tam objevil někdo, jako nějaká běžná lidská situace, nějaká rodina, někdo prostě dělá něco úplně běžného, všednodenního a mě to vždycky tak jako potěšilo, že i to v té době se dělo. Je tady dotaz pro Helenu Třeštíkovou. Děláte prosím dokument o Rivě Krýlové? Mám fotografie z jejich období na Kubě a to docela dost fotografií i po roce 1990. Takže jestli by vás zajímalo. No to by mě samozřejmě zajímalo, ale já jsem s paní Rivou Krýlovou, která teda už zemřela docela dlouho, to je, dělala takový dokument, který se jmenoval Lidé, mám vás ráda, bylo to o Juliu Fučíkovi a jeho reportáže psané na opráce a nových zjištěních, teda po roce 90, jako nakolik je pravda to, že ta reportáž není úplná, že on se přiznává k nějakým jako neúplně dobrým činům, což se léta tvrdilo, že to tak asi je. Pak se zjistilo, že to tak jako úplně není, že tam bylo vynecháno asi 6 nějakých listů, ne tak zásadních. A paní Riva byla jediná svědkyně Fučíkova zatčení, která přežila. A v tu dobu, kdy mě to zajímalo, to téma ještě žila, tak jsem se s ní setkala. Natočili jsme úžasné povídání s ní, ale když jsem právě jí prosila, jestli kromě tématu Julius Fučík a reportáž psaná na opráce by nebylo možné ještě si povídat i o ní, o jejím životě a o životě jejího zemřelého muže Františka Krýgla, tak ona řekla, paní Heleno, ne, nezlobte se, my jsme jako hrozně, ten vztah byl krásný, ale víte, František nikdy nechtěl mluvit o sobě. On, když jako mluvil jako o něčem, co prožil, tak většinou mluvil ve třetí osobě jako on. A on prostě nechtěl mluvit o sobě a já taky nechci mluvit o sobě. Čili bohužel dokument tohoto typu nevznikl tehdy a už nikdy nevznikne, ale samozřejmě fotografie Krýglu z Kuby by byly samozřejmě hrozně zajímavý a cenný. A vím, že teď kolega Ivan Fíla připravuje film o doktoru Františku Krýglovi hraný, tak možná do toho, že by to bylo cenný. Co děláte teď vy, Heleno? Já bych si strašně chtěla představit ty kilometry toho materiálu. Teď už to nejsou kilometry, teď už jsou to elektronická data, ale co děláte? Teď aktuálně připravuju pokračování filmu o Reném, což byl hrdina filmu mého, který jsem dokončila asi před 12 lety. Člověk, který se pohyboval mezi kriminálem a svobodou a je jako zajímavý na něm je, že to je strašně chytrý člověk, který se bohužel vlivem takových jako špatných okolností dostal do kriminálu, pak se to s ním už vezlo, ale přitom má obrovský IQ, píše, vydal v průběhu toho, co byl v kriminálu, 2 knihy a vlastně jsem si říkala, že by bylo zajímavé i po dokončení toho prvního filmu sledovat jeho život dál. Myslím si, že to teda fakt zajímavý je. Je toho hodně a je to pro mě takovej boj o vnitřní svobodu. To je ten člověk, co vám vykradl byt. No. Byl do vás zamilován platonicky. Jo. Přesně tak. A vy ho nemůžete opustit. Nemůžu, no. Co je v tom boji o vnitřní svobodu jedna věta, kterou bychom teď mohli dát na závěr našeho rozhovoru, která je důležitá? No, to víte, na to, aby to znělo dobře, bych se musela nějak připravit. A když to takhle mám říct, tak si myslím, že... Nebo moment, je filmový záběr. No, takhle on pořád vlastně hledá sebe. A tam je taková úžasná scéna, že jednu dobu chodí s
dívkou, která studuje vysokou školu, a aby na něj měla víc času, tak jí pomáhá s její prací a píše esej o existencialismu a píše tam o údělu Sisyfa. A toho, myslím, přimělo k úvahám o svém vlastním životě a jak tento úděl nějak jako prolomit a najít svoji vnitřní svobodu a co je cesta k ní. Paní Helena Třeštíková byla dneska hostem Radiožurnálu. Děkuju za to. Těším se na Reného, nejenom na něj. Ať se vám, Heleno, daří. Já děkuju za pozvání, ať se vám daří též a posluchačům též. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se daří i vám všem, co jste dneska přišli do kavárny. Děkuju za to.